Diváci, dneska bude pohádka trošku strašidelná, ale nebojte se, nakonec to dobře dopadne. A tak se těšte. Ahoj! Byl jednou jeden jelen, který měl krásné zlaté parohy. Bydlel v chaloupce u lesa a žil tam s ním malý chlapeček, který se jmenoval Smolíček. Malý pacholíček. Jelen chodíval každý den na pastvu a vždycky, když odcházel, přikazoval Smolíčkovi. Až odejdu, zamči hned chaloupku a nikoho dovnitř nepouštěj. Smolíček měl vždycky zavřeno. Ahoj! Nikomu neotvíral. Až jednou, kdo si neznámý, zaklepal na dveře a zvenku se ozvaly hlásky. Smolíčku, pacholíčku, otevři nám svou světničku. Jen dva prstíčky tam strčíme, jen co se ohřejeme, hned zase půjdeme. Ale Smolíček byl poslušný a dveře neotevřel. Já nesmím nikomu otvírat, jelen mi to přikázal. Když přišel jelen večer domů, Smolíček mu to hned všechno vyprávěl, jak na něj někdo ťukal a jak loudili, aby je pustil dovnitř. Ale on že dveře neotevřel. Neotevřel jsem vůbec, jak jsi mě řekl. Dobře si udělal, pochválil ho jelen. To byly jezinky, kdybys je pustil, odnesli by tě do své jeskyně. Druhý den jelen povídá, Smolíčku, musím jít zase na pastvu. Smolíčku, dávej pozor, hlavně nikomu neotvírej. Tak ahoj, jelene. Ahoj, Smolíčku. Zanedlouho se přede dveřmi ozval ještě líbeznější hlásky než den předtím. Smolíčku, pacholíčku, otevři nám svou světničku, jen dva prstíčky tam strčíme, jen co se ohřejeme, hned zase půjdeme. Smolíček neotevřel, i když by se rád aspoň po očku na jeskyňky podíval. Tu začaly jezinky před dveřmi třást se zimou a plakat. Smolíčkovi jich bylo líto. Malilinko pootevřel, aby si mohli ohřát aspoň ty dva prstíčky. Děkujeme, Smolíčku, děkujeme. Ale hned strčili mezi dveře dva prstíky, potom celou ruku a už byli ve světničce. Chytili Smolíčka a utíkali s ním pryč. Smolíček zoufale volal o pomoc. Pomoc, pomoc, plakal a naříkal. Za doly, za hory, mé zlaté parohy, kde se pasou, Smolíčka, pacholíčka, jezinky pryč nesou. Jelen se pásl nedaleko a hned, jak uslyšel Smolíčkův hlas, hned přiběhl a jezinkám ho vzal. Dejte ho sem. Co to má znamenat? Děkuju ti, jelene, že jsi mě zachránil. Smolíčku, ale musíš mi slíbit, že už jim příště neotevřeš. Slibuješ? Slibuju, jelene, promiň. Další den šel jelen zase na pastvu. Rozloučili se a jelen odjel pryč. Smolíček si chodil po bytě a hrál si a najednou se zase ozvaly hlásky. Smolíčku, pacholíčku, otevři nám světničku, jen dva prstičky tam strčíme, jen co se ohřejeme, hned zase půjdeme. Smolíček dělal, že je neslyší.
Jezinky se třásly zimou, plakali, prosili, aby je nechal aspoň chvilinku ohřát. Prosím. Kde pak? Neotevřu, vy byste mě zase odnesli. Já už vám nevěřím, jezinky jedny. Ne, my tě neodneseme. A kdybys nás pustil dovnitř, celý den bychom si s tebou hráli. To by se Smolíčkovi líbilo. Nechal se přemluvit a malinko otevřel dveře. V tom okamžiku se jeskynky ocitly ve světničce. Nabrali Smolíčka a odnášeli ho pryč. Smolíček plakal a naříkal a volal. Za doly, za hory, mé zlaté parohy, kde ze pasou, Smolíčka, pacholíčka, jeskynky pryč nesou. Ale jelen se tentokrát pásl daleko a neslyšel ho. Jezinky donesli Smolíčka až k sobě do jeskyně. Tam si s ním vůbec nehráli, jak mu slibovali. Zavřeli ho do komory a nosili mu jenom samé dobroty, aby ho brzy vykrmili, chtěli ho sníst. Když už se jim zdálo, že je dost tlustý, vzali ho a nesli do pece. Smolíček plakal, prosím vás, nechte mě. Oni neposlouchali i pustil se do zoufalého křiku. Za doly, za hory, mé zlaté parohy, kde se pasou, Smolíčka, pacholíčka, jezinky do pece nesou. Na poslední chvíli se ozvaly rychlé kroky. Přiběhl tam jelen a Smolíčka zachránil. Děkuju, děkuju ti. Kopítky naťukal jezinkám přes prsty, aby nebrali, co jim nepatří. Smolíčka si posadil na zlaté parohy a uháněl s ním domů. Od té doby Smolíček už nikdy nikomu, koho neznal, dveře neotevřel.